Ahoj, Kristýno, ahoj Lukáši. Ahoj. Minule ten rozhovor měl poměrně velký úspěch. Všichni vás chválili, jak vypadáte happy, jak jste šťastní a tak dále. Ale dneska jsme točili Kristýnu trénink a ty jsi moc šťastná nebyla. Jako musím říct, že přemýšlím, jak bych to specifikovala. To jsou těžký ty tréninky, já nechci se stěžovat, protože vím, že všichni jezdí ty těžký tréninky, kdo chtějí jakoby závodit a chtějí nějak jako vypadat. Ale sranda to není, no. Už si to jako kolikrát uvědomuji, že to fakt jako až moc těžký. No. My jsme na chvilku řešili, asi to nebude úplně na té kameře z toho tréninkového videa. Díky bohu. Kdy ty vlastně jako říkáš, že se trápíš tím, že ty některé tvoje hoky, ty soupeřky mají větší svaly, ale vím, že zase ty nechceš mít tak úplně obrovský svaly. Trošku se to v tobě pere. Jak to teda máš? Je to psycho, myslím si, že to zná určitě každý člověk, co trpí tou poruchou, jak se tomu říká, odborně, ne? Bigorexie, myslím. Aha. Že spíš u chlapů, ale tak jako u holky, co závodí v nějaký osvalnější kategorii, tak určitě to tam je taky. S tím, že ty holky se tam musí prát ještě s tím, že tam musí zachovat nějakým způsobem tu ženskost, že tam prostě je to strašně složitý v tomhle. A pak v podstatě na to pódium jdeš s holkama, který jsou až tak sfanatizovaný, že už na tohle to nehleděj a ty s tím musíš prostě počítat. No. Mm-hmm. Asi možná jakoby úplně upřímně, prostě holky, které jdou úplně na hranu, neřeší to zdraví, neřeší ty důsledky, ty nevratné věci a tak dále. A ty do tohle jít nechceš. To za to určitě případě. Nestojí. Že určitě, co jsme se bavili spolu, sponzoři potom o tebe nemají zájem. Ty holky i v podstatě v dnešní době to závodění je i o tom mít nějakou tu fanouškovskou základnu a být v podstatě viditelných na těch sociálních sítích. A jako do nějaký chvíle určitě je to jako lukrativní, když ty holky mají fakt jako ohromný ty hnáty, že to je takový úkaz, že i na tom udělají to sledování, ale jakmile už jakoby ztratí, že nemají vůbec jako ten obličej koukatelný, tak si myslím, že ani jako tohle se nezachrání. Já si myslím, že ty holky všeobecně, co se vlastně chytnou činek a chtějí závodit, jsou ve strašném takovým začarovaném kruhu. Ty bys chtěla vyhrávat, a nejenom ty samozřejmě chtějí vyhrávat, ale zároveň vlastně dřív nebo později se to vždycky posouvá do těch svalů. Že jo? Dělali si bikiny, pak se dělali ty wellness, pak se dělali jakoby body fitness a tak dál. A já si myslím, že pokud ta ženská je podle mě normální v té hlavě, tak se to v ní musí strašně prát. Ta čistý žádost, ta vůle vyhrávat a zároveň ten okolní svět, který už ji považuje za moc svalnatou a tak. Není to tak? Nebo já nevím, jak to vnímáš ty? Určitě, no. Tam pak záleží prostě ta kulturistika všeobecně. Je podle toho, z jakého úhlu ti nějak někdo vidí, jak se vyfotíš. Na jedné fotce jsem hubená a na druhé fotce můžu působit zase až moc mohutná. Takže tohleto spousta těch lidí, co ti tam píšou taky komentáře, že to je hnusný, že je to přehnaný, tak s tím nemají tu zkušenost a neuvědomují si, že prostě ty fotky se dají různě naštelovat. Spíš mě uraží komentář, co si pamatuju, tenkrát tam třeba chlap psal, že ve skutečnosti jsem taková špageta. Tak to spíš už mi fakt, jako musím říct, už se mi to jako otočilo, že mi spíš jako nasere, že mi někdo jako řekne, že je to pořád jako málo, že v tom fitku asi jako se moc nepředru. Tak to už je pro mě kolikrát daleko horší urážka, než když mi někdo napíše, že jsem já chlap. No. Ty jsi tam říkal ještě, že vlastně Lukáš je ta hranice, kdy vlastně on to určí, kdy to je moc, kdy to je málo, nebo kdy už je moc prostě. Jako můj Lukáš. Ano, jasně. Kdy to bude moc? Nebo kdy to, jak ty to jako vidíš? Kdy si řekneš, ale Kiki, tak tohle jako tady... Hele, tak my to tak nějak konzultujeme pořád, že průběžně. Pořád to je takový to jako, hele, a co myslíš, jako, že mělo by to jít takhle a pak si řekneme, že to je nesmysl, že? Protože pak to je takový to, přijde, že jako se to posouvá, pak najednou si řekneš, tyhle, tak už před rokem, jako to už bylo moc, teďka už je to fakt moc a už jako ty lidi už spíš to nasere a už jako to jde mimo. Mimo to, co vlastně chceme, že jo? Protože ten člověk nechce být jako zhruba, myslím. No jasně. Ale... Jako holka, no. Víš co, jakože je to hra na toho vypadat ještě jako dobře, vlastně pro tu širokou veřejnost a vlastně ještě jako uspět v tom závodění, že jo? Že pak se člověk musí snažit najít ten balans. No a pořád to tak jako
že jo, vidíš fotku, dáš fotku nebo nafotím něco, tyjo, tak to jsi tam, to jsem celkem narvaná, že na ty nebe. A potom o den dřív jako vyfotím nebo něco a jsem malá, tyjo, to prostě jako, takže to je taky každý den něco, no. Je to o tom, jak to člověk vyfotí, ale myslím, že pořád jako dobrý, no. Je současná úroveň Wellness Pro, IBB teda, Wellness Pro, nemyslím Elite, ale IBB Wellness Pro, už moc nebo ne? Pro tebe? Pro mě. Hele, jakoby záleží od závodu. My jsme třeba viděli závody v Americe, kde prostě se kvalifikovala wellness profička na Olympii a nevypadala jako extrémně. Mm-hmm. Vypadala fakt jako dobře. Když řekl bych si, hele, jo, tam má prostě hezky jako propracované nohy, velký větší. Jako na tom Miami? Myslím si, že to bylo ono. Takže závod se vypadala dobře, no. Pak jí zbývala asi půl rok nebo jak dlouho do Olympie a byla dvakrát taková. No, jako jo, ale, takže... ale tak, jo, to už pak, když na Olympii říkáš, tyjo, tak už jako třeba jí přepne v hlavě něco, jo. Ale jde o to, že pak máš jedny závody, kde prostě vyhraje brutálně nařachaná jako wellnesska a druhý závody, kde vyhraje tam normální a myslím si, že optimální, že pro Kristýnu nebo tohle, tak je najít nějaký závod, kde prostě může uspět i s tím, že není prostě přestřelená, že jo. To je jako... Na Evos v podstatě, že jo, zvolili vítězku. Co se kvalifikovala na Olympii, tak byla drobná, měla teda strašně výrazný Brazilka, strašně výrazný zadek zemstringama, ale byla drobná. Ale zase na té Olympii už vůbec, jako byla jsem až ve čtvrtém, v pátém vyvolávání a tam už jako fakt dávají do pozadí ty menší. Ale myslím si, že když je jako dostatečně zajímavá tvarově wellnesska, a dostane se do profi, tak myslím si, že s nějakou souhrou, nechci říct náhod, ale když jako všemu tomu dobře jako přeje, tak myslím si, že jako ještě hezká, menší wellnesska se dá, aby se dostala na Olympii, už jsem to jako několikrát viděla, ale na té Olympii potom do nějakých těch top 6, tak to už jdou fakt jako ohromný ženský. No. Ale jako profi karta podle mě jde získat jakoby i když vypadáš jako normálně jako holka, ne? Jako, jo. Je to ta meta, kterou bys chtěla dosílit? No určitě, určitě, když už se s tím pářu nějakých 7 let s tím závoděním, tak určitě nechci skončit, jako aby mi někdo řekl, že jsem pořád jako amatérka. Už mi to tak dráždí, když mi třeba doma mají jako oblibu, už mi řekne táta, no Kristýnko, ale ty jsi jako profička, teď mě dojde, ty vole, nejsem, teď já jsem pořád jako v těch amatérech. Takže to je takový, co mi fakt jako dráždí, že potřebuji asi dokázat něco sama sobě hlavně. Tak ono pro většinu lidí je profik ten, co chodí cvičit 6x týdně, že jo? No. Oni to tak jako neberou. Ale pak jsem se taky nějak naučila už, co jsem viděla i, nebo co jsem pochopila od té doby, co trénuji jako s Osladilem, že ten profik musíš být i v hlavě hlavně. Určitě. Že tam, i když nějakou jako náhodou se ti podaří vyhrát ta profikarta, ale ty v podstatě nemáš ten profesionální přístup, což si myslím, že jsem do toho taky teda úplně ještě ani nedozrála, což je fakt jako ta hranice té fanatičnosti. Tak tam musí být všechno. Jak se bude být, vy strašně rádi cestujete, mně přijde, podle těch vašich sociálních sítí a tak, jak se bude být tenhle ten, jak ty říkáš, ten profesionální přístup, ten nějaký striktní tunel s tímhle souhletou zálibou, jako. Nemůže tam pak být nějaký rozkol? Je to složitý, ale myslím si, že dneska už jsou ty možnosti takový, že člověk si může vybrat to ubytování, kde si může sám vařit. Je to složitý, to určitě, ještě když prostě ten život je takovej, že nic nejde podle plánu, že prostě včera byly všude bouračky, když jsme se vraceli ze Slovenska a prostě všude stojíš jako kripl. Takže což když někam přeletíš a to by mohli vyprávět, že jo, kulturisti, šádek a takhle, kde čekali na letišti, měli před závodama, nemohli nikde nic jíst, ale prostě krabičky už došly. Takže tohle samozřejmě je pakárna, no a tak vždycky si myslím, že člověk se musí snažit udělat to nejlepší, co může. Já na to cestování, vy cestujete snad každý týden někde jste, ne? Nebo právě, nejste. Že je to málo teďka. Jo. Jsme z toho hotoví. Teďka cestujeme jako kratší vzdálenosti, ale my vlastně se šetříme na tu závodní sezónu, protože nám musí hlídat doma psa. Aha. A je to takovej problematický pes. A není to pro vás jako vyčerpávající tyhle ty, jako tohleto trajdání po celém světě? Ne, pro mě je vyčerpávající, že někam nemůžeme jet. Pro nás je jako psycho, když přesně řekneme, hele, teďka měsíc budeme doma. Fakt? Tak to je úplně jako... jsme z toho jako nesli. A kdo je ten iniciátor toho, hele, už musím někam vypnout, nebo Kristýna?
To je otázka. Určitě, jako hele, teďka, ty, no teď jsi, asi já úplně, jako. Jestli tak, jak bych chtěla být sfanatizovaná do, teda, do toho, abych vyhrála pro kartu, bych byla sfanatizovaná tak, jako Luke je sfanatizovaný do hledání dovolených a různýho vymýšlení, jak to udělat, aby teda někam se jelo, tak to bych měla vyhráno teda. No. A co tě tam tak baví jako na tom? Na cestování? Jo, nevím, já si tak jako vypnu hlavu, přemýšlím nad nýma věcma a jsem takový jako mimo tu normální realitu, no. Víš, jakože takový to, že teďka vstaneš a teďka jdeš buď na to kardio, dáš si tu snídaní, jdeš do té stejné práce, tu stejnou cestou, tak si tak jako vlastně tomu úplně, stereotypu, něco bude úplně novýho. A zároveň něco i objevíš, jo. Tak je to vlastně jako... Bez nás nežíš, jo. Nevím, prostě nás to obecně baví, jo. Jako víš, ještě pro nás jakože fitnessák je tak prostě, nevím, dáš si tam nějaký dobrý jídlo nebo takhle. A samozřejmě potom je to těžší třeba s tou přípravou, ale nebaví nás to. No a ty jsi zahodil, už se chystá něco, nebo už je to uzavřený úplně? Jo, ve mě se taky malé teda hodně. Jo? Jo, jo. Ale tak jako teďka, když pojedeme třeba ty závody s Kristy, tak si říkám, že bych tam jako zkusil, ale prostě už jsem závodil na nějakých úrovních, takže vlastně, kdybych chtěl teďka jít na tu úroveň, kde Kristy, tak jako vím, že to bych musel jako hodně zabrat. A to zase jako, že jo, přijít tam, hele, závodil jsem naposledy 2020, jo, a teďka po třech letech tam přijít, vlastně po třeba půl letech a přijít tam a zjistit vlastně, že jsi jako out, tak to taky není úplně příjemný. Takže si prvně říkám, jestli jakoby musel bych vidět, že jsem fakt jako dobře připravený, abych tam šel. Jasný, jasný. Přijde mi to, že se to teďka zlepšuje, co se týče těch svalů, toho objemu, úplně jako neuvěřitelně. Za posledních 5 let jsou opravdu jako obrovský, ale obrovský i fyzici, obrovský i ty klasik fyzik. Vůbec nechápu, jak se kolikrát vejdou do toho váhu, vůbec mi to hlava nebere. Jako, čím to je? Vy jste tam mladá generace, vy v tom žijete, já to přece jenom už koukám trošku s odstupem, sice nějakou zkušenost mám, no. Já si myslím, že to je tím, že prostě ty sociální sítě vyhypují ty lidi do nějakých jako, když ta bublina vyhypuje někoho do těch extrémů, že vlastně si řeknou, hele, ten vypadá dobře, tak já chci vypadat líp a prostě udělám pro to něco víc a tím pádem a zase ten druhej zase řekne, ty vypadá dobře, tak ještě víc a ještě víc a pořád se to vlastně uměle vyhrocuje, že vlastně pak všichni vypadají jako na těch závodech, možná pokud jde o ty vyšší úrovně, tak vypadá jako extrémně dobře, ale možná nebýt těch sociálních sítí by tak nebylo, že jo, protože... Když přijde, že je to tím, že ten svět už je tak propojený, myslím, že vždycky bylo tolik dobrých lidí, ale že o nich prostě lidi nevěděli. Protože to nebylo tak propojené. Jako dneska jsou všichni na tom Instagramu a vidíš fakt jako všechny. Já co vidím v té Brazílii, kolik je tam těch ženských, mají takové nohy, ale jich tam prostě tisíce. Kdyby nebyly sociální sítě, tak nevíš o nějaký Brazilce, a když prostě nejde na tu republiku a pak když Evropu zjistíš, že to je málo, zavřeš se rok makáš, pak přijdeš zase málo a takhle vidíš, jako, že aha, to vypadá dobře, tak teďka od zítra musím dělat něco víc a tím pádem se to vlastně tak uměle jako vyhrocuje. Víš, třeba to mě nikdy napadlo, ale určitě na tom něco bude, určitě to je zajímavý názor. Otázka, jestli dobře, že jo? Nevíme, já nevím, přijde mi, že je to, jak ty říkáš, no, je to, vylezou 22-3 letý kluci, a dřív byli taky takový, opravdu, ale bylo jich pár, bylo jich Cutler a končili všichni na Olympii a tady ty, a bylo jich, já nevím, 10. A dneska, jak ty říkáš, že protestuješ tolik, až to nemůže, prostě všichni strašně narvaný, jako. A vlastně se to odvíjí i od toho, od té náročnosti získat tu prokartu, kdy sice my říkáme, dneska má prokartu kde kdo, říká se to, ale ono taky je strašně moc závodníků a strašně moc velká úroveň. Jo, myslím, že tu prokartu v tomhle americkém IFBB Pro Luggage to nemá skoro nikdo tady. Jako drží, no. Tady jo, to je pravda, máš pravdu. To má teďka Anička Faltová z Bikini Fitness, z Classic Physique to má Herčík, možná ten... A je to pravda. Je to těžký, je to mnohem těžší, než to bylo ještě před pár lety. Jako když to porovnám s tou elit, jako jsou tam dobrý holky, to vůbec ne, ale to získání té pro karty, to je úplně v těle z těch dvou federacích, je strašně rozdílná úroveň toho, jak může získat tu profi kartu. Ne? Dobře. Přes chvíli jsme podepsali smlouvu, na tom videu to není nová smlouva, nový působení, takže já si myslím, že to dopadne, že si zájemně pomůžem, že ty vyhraješ tu kartu, ty nám zase pomůžeš. Mě to motivuje, abych vás nestrapnila, že můžu musím zabrat. To si myslím, že se určitě neděje. Jak dlouho jsi u nás? Já vlastně nevím.
7 let? Nebo no, v podstatě 6? Jako i mý první proteiny byly od Extrafitu, no. Co jsem tenkrát, co si myslím, že hrozně jako pomůže lidem v tom fitness, když se začíná, když seš z takový nějaký tý neúplně bohatý rodiny, že ti všechno dají, tak v podstatě jako já jsem si vždycky šetřila, abych měla na ten měsíc za 500 ten protein. Jo. A do fitka jsem somorovala prostě od dědy drobný na vstupy. Ani jedinou permici mi v životě rodiče nekoupili do fitka. Myslím si, že tohle jako taky v něčem jako člověku strašně pomůže. No. Jsem rád, že jsi na to narazila, protože občas se v těch komentářích jako dočítáme, že to ty lidi jako znevažují ty doplňky, že to jako není potřeba a tak dále. Ale jak tobě to pomůže? Vyloženě ty doplňky stravy v tom progresu, v tom soutěžení a tak dále. Tak samozřejmě ty doplňky stravy, jako dneska všechno je to drahý. Všechno je drahý. A když nemáš sponsoring, tak musíš jako pečlivě vybírat a samozřejmě tu nabídku toho, co bys jsi normálně vzal, musíš omezit na to nejnutnější, na co víš, jako že máš, tak pak to skládáš, ten žebříček od nějakých těch nejnutnějších věcí, co je za mě protein, kolikrát bych ani úplně neřešila, jestli hydro, jestli CFM-ko, jo, když vyloženě to teda není nějaký, bych to řekla, sacharidák, co už tam pak jsou jasný, nějaký daný tyhle ty specifikace, ale hlavně vybrat protein, který ti fakt bude chutnat a který se budeš těšit, což si myslím si, že už tak jako platí od nějakého jako těch věků, kdy to začínalo, že ten protein je to, na co se pomalu jakoby těšíš v té dietě, co ti... No, když začínal, chuťově, protein je rozhodně. Ale tak teď už nějakou další dobu to tak je. Jasně. Takže protein, který aby ti fakt chutnal, aby se toho vydržel. Pak určitě kreatin je za mě důležitý s glutaminem, když někdo cvičí 5x až 7x týdně, tak to jsou doplňky, které pomůžou, ať si to každý znevažuje jak chce, ale tohle by byly hlavní věci, do kterých bych investoval. To je strašně za mě zajímavý, protože ten člověk, já taky, když jsem začínal cvičit, tak jsem měl na něco jako nějaký názor. Teďka mám ten názor úplně jiný, že jo, protože tím chci říct, že člověk, když se dostane do nějaký už jako na nějakou úroveň cvičení, tak to nemůže absolutně ten člověk, který jako cvičí 2x, 3x týdně pochopit, že vlastně to ten člověk jako potřebuje, aby vlastně mohl fungovat, aby ta psychika fungovala. Jasně. Že to jde o to, že prostě když máš ty doplňky, které ti podle mě pomůžou v té finální formě, tak jak to může zhodnotit ten, který cvičí 2x, 3x týdně. Jasně. Proto po dlouhé době jsem se třeba zastala na tom Facebooku zase těch komentářů pod tím Lubošem Chládkem, že jsem do něj pustili, proč jako člověk, který není naturální, tak dělá takhle ty reklamy na ty doplňky, že to je jako, že to je lež. Přitom prostě, kdo zná Luboše, tak to je přesně ten člověk, který je tak strašně pracovitý, je takový dříč, že si dopomůže absolutně všim, co je možný, že prostě on i ty doplňky výživy využívá v podstatě na maximum a to samozřejmě nějaký flákač, nějaký člověk, který k tomu nemá vztah, tak to absolutně nemůže jako pochopit tyhle ty věci. Takže prostě lidi se naučili, si myslím, v té hlavě i tak nějak podpořit tu myšlenku, že když to vypadají dobře, tak tyhle lidi to mají jenom z těch zakázaných látek a přitom tolik lidí to bere, ani to o nich člověk neví. Jasně. Protože prostě k tomu nejsou schopní dělat tyhle ty těžké ostatní věci. A ty lidi, co si myslí, že si něco vemou a budou vypadat dobře, tak ať to zkusej, no. Jsou na omilu samozřejmě. Já to říkám tak, já jsem tlustý, protože ty sypeš. Je to drsný. No. Dobře, takže tím jsme to uzavřeli. Budeme se těšit na nějaké ty závody, nějaké ty progresy a v tohle rok to klapne určitě. A nějaký svatba nějaká bude? Nebo? Na to jsme potřebovali nějaký sponsoring další. Musíte udělat nějaký ty pláže ve dvou jenom, jak se to dělá na té to, celé. To chci já zase, to Kristý říká, že moc nechce. Ne, no, babička vynadala. Že bude jako blízká naše rodina, každý si má jednoho nejlepšího kamaráda a tím to skončí. No. Nemůže se to pak rozrůstat, že samozřejmě třeba i jako tebe bych tam ráda měla. Já jsem sečil dvakrát a ani jedno nevyšlo. Je to nekonečný jako koloběh, to dáš jednoho a teď už tam vidíš, tak to ten druhý by se mohl ten naštvat další kamarád a teď se to rozrůstá a bohužel prostě to buď nejsme... musíš to dát hodně anebo málo. Mezi tím nic a nejsme prostě z rodin, kdyby nám to zaplatili rodiny, jak se to i dělá, že to mladým zaplatí rodiče. Ježíš, nestraš. Takže to není náš případ, takže třeba já si myslím, že to spěje nějak k tomu, že jsme spolu nějakých 7 let.
Takže to uděláme, až budeme spolu 10 přesně, let. Budou platěny 10 let. Tak jo, to bude super. To bude super. Tak já se teda, já přijdu. Tak jo. Aha, tak, jo. Tak za 10 let třeba už budeme tak bohatý, že už nebudeme. Ne, za 10, za 3. Jo, neposlouvej to, neposlouvej to. To vás všichni pozvem někam na Maledivy třeba. Nebo kam, řekni, kam bys chtěl. To je taková destinace. Maledivy jsou fajn. Maledivy jsou fajn. Maledivy jsou fajn. Kdekoliv je teplo, kdekoliv je teplo, kdekoliv je písek, teplo, palma, tak tam já můžu. Tak jo. Tak jo, díky za pozornost. Taky děkuji.